Tak zdravím vás, tady Dominik. Já jsem se chtěl jenom připojit, abych vám připomněl jednu důležitou věc. Proč? Protože pokud sledujete Marťu, tak Marťa včera dávala do storíčka, nevím, jestli si to poslala na zeď, asi ne, ale myslím, že jsem to viděl ve stories, že 85% věcí, které se naučíme dneska, zítra zapomeneme. Jo? Je to fakt, protože my jsme teďko na Maltě a chodíme tady do školy, kde se učíme anglicky a de facto já nevím, kde si to našla nebo kde si to zjistila. Učitel nám to řekl. Jo, tak Martě to řekl jeden učitel a já jsem nad tím zamyslel a říkám, je to pravda. A když si to vezmete, tak co to znamená, pokud 85% věcí, které se dneska naučíte, které dneska zjistíte, víte, že zapomenete, že zítra zapomenete. A myslím si, že čím jste starší, tak tím je to procento ještě větší a je to horší a horší. Takže to znamená, že potřebujeme hodně praxe, praktikovat, opakovat, cvičit a cvičit. A to je vlastně jediná možnost, jak se opravdu v něčem zlepšit. Takže nejde o to nabrat jenom informace a dneska jich máte opravdu kupu na internetu těch informací. Myslím si, že jich je tam až moc a ten problém je, že nejsou strukturovaný a nedají se tak snadno aplikovat. Jo, jsou vlastně v takové formě, že jsou de facto neaplikovatelný do vašeho života nebo do biznisu. Jenom o nich víte, ale to, že to víte, že to takhle máte udělat, neznamená, že se něco zlepší nebo změní. Takže, protože v tuhletu chvíli víte, že 85% věcí, které se dneska naučíte, zítra zapomenete, tak já chci tohle toho využít a připomenout vám jednu věc, kterou jsem tady sdílel včera v živém vysílání, nebo myslím, že předevčírem, a posílali jsme to i na e-mail, pokud to odebíráte, a to je to, že aktuálně spouštíme nový tréninkový program, který bude zaměřený na to, jak vyrábět webové stránky a vytvořit si z toho biznis. Takže zbývají poslední dva dny, kdy se tam můžete přidat. Stačí, když přijdete na web dominikovařík.com/web a dneska bych jsem chtěl buď to odpovídat na vaše dotazy, kdo jste tady živě, a nebo vám, nebo ne, nebo, ale dát vám informace a konkrétní vlastně postupy, který budeme procházet v tom tréninku už za dva dny. Jo, takže klidně, pokud máte jakýkoliv dotazy k tomu tréninku nebo na cokoliv, tak mi to posílejte a já se zatím tady podívám na harmonogram, co všechno tam bude a kolik toho bude. Já to možná začnu procházet od začátku, protože ten způsob, jak si vlastně vytvořit z tohohle toho biznis, je to, že musíte to umět udělat, vyrobit, za B umět prodat. Jo, takže tohle jsou vlastně dva důležitý koncepty. Pokud to umíte prodat, tak to nutně nemusíte umět vyrábět, protože ty věci můžete outsourcovat a můžete vlastně řídit jenom ten běh té vaší firmy a najít jiný lidi, který to pro vás udělají. Jo, takže tohleto je samozřejmě taky možný a budu se tam tímhletím zabývat, jak to taky můžete udělat. Ale v první řadě to, na co půjdeme, je jak vyrábět webové stránky. Opravdu úplně od základů, to znamená, pokud nemáte zkušenosti s programováním, nikdy jste nenastavovali webovou stránku nebo jste si spustili nějakou webovou stránku, dejme tomu na Wixu nebo nějakých podobných platformách zdarma, kde můžete nějaký zhruba osekaný web vyrobit. Každopádně úplně nedoporučuji to v tom dělat, protože to, co se naučíte tady, je úplně na jiném levelu. Jo, takže půjdeme úplně od základu, to znamená nastavení domény, nastavení hostingu, jak propojit hosting s doménou, instalace WordPressu, protože se to bude zabývat právě výrobou webových stránek ve WordPressu, instalace pluginů, jaký konkrétně pluginy používám, jaký potřebujete. Většina z nich je zadarmo, který používám. Jsou tam některý, který si můžete upgradeovat na vyšší verze, ale řádově se jedná o investici do 1000 korun za rok. Jo, takže nejsou to žádný 5000, 10000 a podobně za pluginy anebo systémy, které si tady účtujou české firmy a následně to de facto není nic jiného, než vlastně systém, který běží na WordPressu za násobně dražší peníze, který umí desetinu toho, než to, co se naučíte tady v tom tréninku. Jo, takže já sám musím říct, že jsem svoje první stránky dělal někdy v roce 2007, možná nějaký takovej rok,
Začali jsme ne prezentačníma stránkama, ale rovnou internetovýma obchodama. A s Marťou, právě s mojí přítelkyní, jsme začali podnikat právě s e-shopama. A potom následně jsme vyráběli vlastně prezentační weby, potom lidi vlastně se mi začali ptát, jestli bych jim mohl pomoct právě s touhletou věcí. Takže jsem pomohl vlastně několika menším firmám u nás v lokalitě, ať už se social media marketingem, výrobou reklam nebo výrobou webových stránek. Takže mám s tím víc jak, si myslím, 13 let, určitě víc jak 10 let, možná 13 let zkušeností s výrobou toho webu. A sám jsem právě hledal řešení na to, jak vyrábět webové stránky klidně i pro sebe. Pokud v tuhle tu chvíli máte nějaký biznis a chcete podnikat, tak za A musíte být online a musíte mít webové stránky funkční, nejenom krásný, který budou hezky vypadat a lidi si je budou prohlížet a potom odejdou a neudělají nic, ale který budou fungovat a vlastně přemění toho návštěvníka na zákazníka. Jo, to je hlavní funkčnost webových stránek, nic jiného. Sebrat kontakt a přenést návštěvníka, přeměnit na zákazníka. Pokud tohleto ten web nedělá, tak je to vlastně špatný web. Jo, nezáleží úplně tak moc až na té grafice. Jo, takže já jsem hledal vlastně cestu, jak vyrábět webové stránky, aby jsem nemusel čekat na to, že mi zvedne telefon programátor, jezdit do nějakých agentur na desítky schůzek a řešení nějakých složitých věcí, které nejsem schopen potom vlastně předělat nebo vůbec dát jakýkoliv jiné firmě a něco podobného. A samozřejmě to stojí desítky a stovky tisíc. Náš první web stál 130 tisíc korun vyrobit, takže dneska ta situace je samozřejmě úplně jiná, protože takovejhle web si de facto sami vyrobíte dneska za 3 hodiny práce. Pokud víte, co máte dělat, tak opravdu vám to zabere tak 3 hodiny. Jo, pokud dostanete ty šablony, které vám tam dám k dispozici vevnitř, tak vám to zabere hodinu. Ale dejme tomu, i kdyby se to vyrobili za den nebo za 3 dny, tak je to stejně úplně nádherná práce, protože většina těch velkých agentur, který vyrábí weby, tak to trvá týdny a měsíce. A udělat tam potom jakoukoliv změnu je opravdu noční můra podnikatelů. Aspoň teda pro mě a i pro ty firmy, s kterými jsem spolupracoval a setkal jsem se s majitelama firem, tak de facto mě potvrdili úplně to samý. Jo, prostě jakákoliv vůbec komunikace s programátorem a něco podobného je opravdu dneska velká, velká šílenost. Jo, takže právě proto se budeme soustředit na WordPress. Rozložení webových stránek a jak by měly ty weby vypadat. Takže vám ukážu ten můj myšlenkový proces a to pozadí za tím, jak vlastně vyrábím ty webové stránky pro tu firmu. Jaký body tam hledám. Jak přesně vyrobím tu webovou stránku pro konkrétní firmu, ať už je to v jakýmkoliv oboru, aby jim to přineslo a přeměnilo ty návštěvníky na ty zákazníky. Jo, takže to bude pozadí toho, jak ten web má být rozvržený. Co má být v lavičce, v patičce, co uprostřed, jak provést toho zákazníka, aby udělal tu akci, která ta firma chce. Ať už je to registroval se, já nevím, s e-mailovou adresou, nebo do Messengeru, nebo provedl objednávku na internetovém obchodu, cokoliv. Je to jedno, prostě aby dospěl k té konverzi. Jo, tak tohleto budeme probírat v tomhle videu. Dál se podíváme na to, jak vůbec samozřejmě nainstalovat WordPress na ten web hosting, jak to zprovoznit na tu doménu, přesměrovat to kamkoliv budete potřebovat, jaký ty pluginy tam nainstalovat, jak je tam nainstalovat, není to nic složitýho, jak vytvořit hlavičku, patičku, jak vytvořit úvodní stránku, jak dát do webu video, které se automaticky bude přehrávat bez smyčce, bez zvuku a pojede pořád dokola. Bude to místo toho hlavního slideru, nebo jak tam dát klidně i ten slider, který tam bude rolovat spoustu bannerů a fotek na ty produkty a služby, co by měla obsahovat stránka pro sběr kontaktů, jak by měla vypadat. Tohleto jsem testoval hodněkrát a utratil jsem stovky tisíc korun za reklamu, kterou jsme vedli de facto tu návštěvnost na ty landing page, na ty stránky, kde má za úkol vlastně ten člověk vytvořit vlastně zadat ty kontaktní informace, aby jsme s ním dál potom mohli komunikovat a zasílat mu ty nabídky. Jo, takže tady tohleto mám hodně dobře otestovaný, vím, co funguje, vím, co nefunguje, všechny ty informace vám tam předám, jak to udělat, protože tenhle ten trénink můžete použít i pokud jste firma a chcete webové stránky pro sebe.
A nebo jste člověk, který studuje, pracuje, nebo je jedno, co děláte, a chcete si z toho vytvořit biznis. Z mýho pohledu tohleto je věc číslo jedna, když bych začal podnikat, co bych šel dělat. Jo? Proč? Proč je to tak? Protože když se na to podíváte, tak každá firma potřebuje webové stránky. S tím si myslím, že budeme souhlasit úplně všichni. Dneska většina z vás, kdo jste tady připojený živě, tak jste na internetu. Jo? A pravděpodobně i nakupujete na internetu. Nebo jste někdy nakoupili, nebo jste zadali tam kontakt a podobně a něco jste si stáhli. Jo, tohleto všechno většina z nás udělala. A firma, která nemá funkční webové stránky, je jednoduše řešeno v háji. Jo, tak přichází a nechává ležet na stole opravdu hodně, hodně peněz v tuhletu chvíli. Takže proč je to dobrý začátek? A proč jim to vlastně snadno prodáte? Protože ty firmy už někdy v minulosti zaplatili nejspíše desítky nebo stovky tisíc za webovou stránku, která v tuhle tu chvíli nefunguje a nepřináší jim žádný nový klienty. Je to velmi snadný a když se nad tím zamyslíte, i logický. To znamená, ty firmy znají tu hodnotu toho produktu a tohle je strašně moc důležitý, protože už někdy za to zaplatili, ví, že to potřebují, ví, že to má jejich konkurence, ví, že možná mají hezčí stránky ta konkurence a v tuhle tu chvíli možná s tím něco chtějí udělat. Možná, že to nedělají, protože třeba neznají, nemají toho pravýho člověka, většina firm taky nechce jít do agentur, protože celkově, já nevím, jak vám působí to slovo, ale my jsme zrovna se tady bavili, než jsem šel vysílat s Marťou o tom, že nemáme rádi slovo agentura. Jo, já opravdu musím říct, nemám rád agentury. Jo, a celkově vůbec i to slovo a ten název. Jo, když jsme začali podnikat, tak jednoduše pro mě to znamenalo něco drahýho, něco, co je nedostupný, něco, co je moc komplikovaný. Jo, moc lidí, moc zaměstnanců, kanceláře, schůzky, konference, všechen tenhle ten guláš nepodstatný, který tam jede kolem a de facto ty klienti ho musí zaplatit. My ho musíme zaplatit, podnikatelé. Jo. A ve finále spolupracujete s hrozně těžkopádnou firmou. Takže to, co se naučíte v tomhle tom tréninku, je, že si myslím, že hodně, hodně velkýmu počtu agentur a velkým agentur dokážete zavařit pěkně život s tímhletím, co se tady naučíte. Jo, protože to uděláte daleko rychlejc, flexibilnějc, levnějc, není to podmínka, můžete to udělat za stejné ceny, ale pokud to budete chtít použít jako páku proti konkurenci, tak to tak budete moct udělat a jakýkoliv změny tam provést budou naprosto bez problému, protože tam provedete na 3 kliknutí za 10 minut v tom webu. Jo? A ne tím způsobem, že to nám kodoval tamhle ten programátor, on zrovna onemocněl, my už ho tady nemáme, nevím, jestli to někdo přešle ten kód po něm, ten druhej, ale pokusíme se to udělat, dejte nám tak týden, my se vám ozveme zpátky. Jo, tímhletím způsobem mám živý zkušenosti, že tímhletím způsobem funguje hodně, hodně velkých agentur, který si za tohleto účtou 100 tisíc korun. Jo, takže proto mně přijde logický začátek, pokud chcete začít podnikat, začít právě tímhletím. Ty firmy znají tu hodnotu, ví, kolik za to zaplatili, ví, že to potřebujou a v tuhle tu chvíli, když jim dokážete říct tyhle ty benefity a provedete to pro ně, tak máte biznis vytvořený. Jo, já neříkám, že uspějete hned poprvý, v každém biznisu je potřeba padnout 10x na zem a znovu se zvednout nahoru, jinak to prostě nefunguje, není to nic zázračného, nic z toho, že se připojíte do tohoto tréninku a druhý den budete mít 50 tisíc na účtě, ani náhodou. Jo, budete muset se to naučit, jít do akce, aplikovat to, 10x vás firma odmítne a pak získáte jednoho klienta. Jo, ale tímhle tím způsobem to funguje, není to žádný zbohatní přes noc. Jo, dál se podíváme na to, kde jsem to skončil. Co by měla obsahovat stránka, jo. Jak vytvořit stránku pro sběr kontaktů nebo objednávek, jak vložit do webu trackovací kódy. To znamená, ať už budete vyrábět stránku komukoliv, tak pravděpodobně bude mít Google Analytics, nebo ho pro něj vytvoříte, abyste mohli sledovat vlastně návštěvnost. Potom pravděpodobně ta firma bude mít třeba do budoucna reklamy na YouTube, na Google, remarketing, na S-kliku, nebo může mít reklamy na Facebooku, Instagramu. To znamená, ukážu vám, jak tam vložíte opravdu během pár sekund, pár minut trackovací kódy do celého webu. A ať už to bude Google, YouTube, Instagram, pixely, cokoliv.
Jo, tady jsem se setkal živě, protože máme trénink vlastně social media agency, kde pomáháme lidem, jak dělat reklamy pro firmy a spravovat jejich sociální sítě. Tak tam jsem se setkal s tím, že tam byl člověk, který se setkal s firmou, která on potřeboval tam vlastně dát facebookový pixel, aby jim nastavil remarketing. A volal do té firmy a říkal, potřebuji tam vložit, abyste tam vložili tenhle ten kód. A oni volali programátorovi nějakému dalšímu člověku a ten říkal, není to možný, nebo pokud to budeme předělávat, bude to stát tolik a tolik tisíc, protože to není jen tak jednoduchý tam něco takového vložit a podobně. Jo, takže když jsem tohleto viděl a de facto tenhle ten trénink by nevznikl potom, před tím, co bychom udělali a měli tyhle ty zkušenosti s lidma, kteří jsou v social media agency. Jo, protože to nám dalo tolik zpětných vazeb, že vlastně mě to otevřelo oči, že de facto tady to je vůbec za prvý jedna z takových nejmenších, ale nejsnadnějších vstupních brán k té firmě, jak ji najít. A za druhý, kolik firm s tím má pořád spoustu problémů a už jsou si peníze za něco, co je naprosto absurdní dneska. Jo, protože je to strašně snadno snadno proveditelný. Tak potom vám ukážu, jak vytvořit vyhledávání na webu, který vyhledávání tam používám, který opravdu nádherně prohledá ten web a ukáže vám všechny ty výsledky. Pokud budete třeba tvořit někomu blog nebo nějakou stránku, kde budou budovat osobní brand a nějaký média zkrátka, který budou pravidelně publikovat články nebo videa a podobně, tak je důležitý tam mít vyhledávání. Jak nastavit stránku s tím vyhledáváním, s těmi výsledky, jak to optimalizovat, jak nastavit blog, jak vytvářet články, rubriky, jak weby aktualizovat. Pokud budete mít víc firem, jak můžete z jednoho místa aktualizovat všechny ty weby. Protože vemte si, dneska je důležitá věc, pamatujte, že ten web je živý organismus. Není to nic statického, co dneska vyrobíte a jdete od toho pryč. Jo, tímhle tím způsobem většina firm ztroskotala, protože si mysleli, že vyrobí stránky, zaplatí za to peníze a už to nebudou potřebovat. Už nebudou potřebovat tu firmu. A najednou zjistili, že najednou lidi tam chodí z mobilních telefonů a téměř se tam nedá objednat zboží z mobilu a něco podobného. Jo, nebo z tabletu. Jo, dneska máte ty zařízení, dneska tam jdete z mobilu, tabletu, počítače, laptopu i televize de facto. Jo, takže tam je spoustu zařízení, na který je potřeba to mít všude optimalizovaný, aby to bylo funkční, protože dneska my třeba nejvíc kontaktů získáváme z mobilu. Jo, ne z počítače, ale z mobilu. Takže pokud nemáte stránky, které běží na mobilu, tak je to velký, velký problém. Kde jsme to skončili, jak aktualizovat weby. Jo, potom tam budou ode mě tipy a bonusy, to znamená dávám k dispozici šablony, který mám připraven nastavený už na mobil, tablet, počítač a různý šablony s připravenýma de facto modulama, který vezmete a importujete do těch svých stránek na dvě kliknutí de facto. Stáhnete si to a vložíte, importujete. A potom si třeba změníte barvu, změníte pořadí a přepíšete texty. Tímhletím způsobem de facto budete fungovat a vyrábět ty weby. A všechny weby, které vidíte, že mám vyrobený já, tak jsou vyrobený tímhletím způsobem. Neumím naprogramovat jedinou řádku kódu a jsem schopný vyrobit ty weby, které vidíte. Ať už je to dominikovařík.com, tradesmart.cz, orangeroad.cz, koji-svítidla.cz, teď nevím, co ještě, liveroom, live.tradesmart.cz a všechny tyhle ty webovky jsou udělané v tomhle systému, který vás tady naučím. No, takže ukážu vám tam, jak vyrobíte pro firmu, pro konkrétní firmu, jak de facto vyrobíme webové stránky, které nám budou trvat méně jak hodinu vyrobit. Bez jakéhokoliv programování. Jo, který jste schopný prodat od 10 000 do 70 000. Záleží samozřejmě na té velikosti a na té funkčnosti těch stránek. Ale to je to rozmezí, který ty firmy za to platí. Tak, pak tam uvidíte ukázky vlastně výroby webu pro osobní brand, pro firmu, pro designéry a ukážu vám i možnost, jak můžete v tomhletom systému vlastně vyrábět internetové obchody. Jo, takže pokud budete chtít nějaký snadný internetový obchod, vyrobit pro firmu nebo pro nějakého člověka, který má třeba 50 produktů, dovedu si představit tam mít
stovky, možná třeba do 1000 produktů, něco podobného, ale možná, že by to fungovalo i pro větší e-shop. Tak vám ukážu tu možnost, jak to tam můžete udělat taky a přidat tam vlastně, udělat z té prezentační stránky ten internetový obchod a pak tam bude ten modul, který se bude zabývat tím, jak prodat. Jo, takže v první řadě se to naučíte, jak to vyrobit a v druhé řadě půjdeme na to, kde se naučíte, jak to prodat, protože to je to místo, kde se vydělají ty peníze. Jo, já vám ukážu úplně v tom posledním videu, v té videolekci, jak můžete to, jak jste se naučili vyrábět ty webové stránky, jak to můžete exportovat. Outsourcovat, jo, nebo exportovat na někoho jiného, outsourcovat, přesunout to prostě dál a jenom to řídit. Takže nutně, úplně není nutný, aby vy jste osobně vyráběli každý web. Budete mít připravený šablony, kde budete měnit barvy, texty, malinko třeba něco poupravíte, přehodíte, rozložíte, můžete najít lidi dál a já vás, de facto ten trénink, vás propojí s těma lidma. Jo, protože tady se setkáte s lidma, který budou dělat to samý, co vy. Takže to, co můžete udělat je, že se tam s nima propojíte vzájemně a řeknete, já mám tady tyhle ty tři klienty, nestíhám to, můžeš mi vyrobit tyhle ty tři weby tímhletím způsobem, tady mám tyhle šablony, takhle to použij, pum. A jenom to delegujete a řídíte. A získáváte vlastně ty klienty. Jo? A rozdělíte se za to procentuálně. Takže vám ukážu konkrétně ten business model, jak můžete takovou agenturu, i když to slovo nemám rád, takovýhle svůj business s webovýma stránkama vyrobit. Jo? Takže tady v tom modulu jak prodat, vám ukážu, jaký všechny nástroje potřebujete pro získání klientů. Potom, jak bude vlastně vypadat váš web pro sběr kontaktů. Potom vám ukážu ukázku analýzy webu. To znamená konkrétní analýzu, kterou my děláme, pokud chceme získávat klienta. Jakým způsobem to děláme, co tam říkám, jak to říct a jak to prodat. Od A do Z. Uvidíte kompletní to pozadí. Jo, potom tady bude video, kde budu rozebírat to, abyste věděli a znali ty svoje benefity oproti ostatním firmám a de facto konkurenci. Jo, takže tady to bude důležitý, protože to budete používat právě v těch prodejních skriptech a v té komunikaci s tím potenciálním klientem. Dál vám ukážu konkrétní postup, jak získávat firmy na Facebooku, jak získávat firmy na LinkedInu, jak získávat firmy na Instagramu, jak je oslovit s e-mailem, jak vytvořit inzerát, de facto nabídku na tu vaši službu, kterou se naučíte, vyrábět webové stránky, jak reagovat na poptávky a získat zakázky bez recenzí. Jo, to znamená, vy, kdo se tam přidáte a nepodnikáte, nevíte, co to je podnikání, nebo nikdy nemáte svoji firmu, nikdy jste nic neprodali, tak vám ukážu, jak prodáte webové stránky, aniž byste měli jakoukoliv recenzi a někdy jste v životě předtím prodali někomu webovou stránku. Já mám na to vypracovaný postup, konkrétní, kde vás tímhletím provedu a řeknu vám přesně, jak to máte udělat. A funguje to paradoxně ještě daleko líp, než typu... Dneska, když zadáte poptávku, že chcete vyrobit web, tak vám přijde 10 e-mailů, dejme tomu, od 10 různých lidí, který tam víceméně vám napíšou, dobrý den, moje jméno je to a to, webovou stránku vám můžu vyrobit, odhadovaná cena bude zhruba okolo 25 tisíc a jakákoliv změna a další hodina vás bude stát 500 nebo 1000 korun na hodinu. Pokud chcete vidět něco víc o naší tvorbě, tak se podívejte tady, je 5 stránek, tady jsou naše recenze. A takhle de facto vypadá úplně každý téměř e-mail, jak přes kopírák, který dostanete, pokud zadáte poptávku. To, co vám ukážu, je, jak se odlišit. Jo, protože vždycky ten business se tvoří jako snáš, ten business se tvoří daleko snáš, když se dokážete odlišit od ostatních. Pokud vypadáte úplně stejně jako kdokoliv jiný a zasíláte stejný e-mail, je úplně jedno, že máte opět recenzí víc než ten předtím. Protože ten člověk, vy, ten, kdo to poptává, stejně není schopný vstřebat tolik informací a projet úplně každý web, která ta firma udělala. A za druhý,
tam není ani žádná garance, že víte zrovna, že ten web opravdu oni udělali. A s tímhle tím mám taky osobní zkušenost, protože podívejte se sami, jenom projděte si různý agentury a proklikejte si jejich recenze. Zjistíte, že téměř každá agentura dělá úplně pro stejnou firmu. Náhoda. Celkem zajímavá jakoby náhoda, jo, když se na to podíváte. A téměř všichni dělají pro Coca-Colu, téměř všichni dělají něco pro nějakou další značku, já nevím, McDonald's a podobně a pro nějaký další velký firmy, protože oni ví, že ty velký firmy to funguje. Tam prostě to zvoní, jak se říká, ta recenze. Jo, takže když řeknete, jo, my jsme dělali tady pro Alzu, tak najednou jste prostě king. A jak je to dneska snadný? Stáhnete si logo Alzy, vložíte ho do webu a napíšete tam, že jste dělali pro Alzu. Nikdo to tam ověřovat stejně nebude. Jo. A nikdo to není schopný ani ověřit, a Alza jim žádná informace stejně nedá. Jo, takže paradoxně, bohužel, spoustu vidím agentur a firem, že tohle toho zneužívají a nakonec vidíte, že všichni dělají téměř pro všechny. Takže mě z pohledu podnikatele vůbec nezajímá, pro koho jste pracovali, pro koho jste dělali. Z tohoto pohledu mě je to úplně jedno. Já chci vidět, co umíte udělat pro mě. Takže vám ukážu, jaký postup použít, jak prodáte ty weby daleko snáš, než tímhle tím způsobem, jak to dělá spousta lidí. Jo, takže tam budete mít návod na Facebook, LinkedIn, Instagram, e-mail, inzerát, jak reagovat na ty poptávky a získat zakázky bez recenzí. Pak se budeme soustředit na budoucí kupující, future buyers, protože 90% lidí a firem od vás tu službu nenakoupí hned. Jo? Vy se strčíte de facto do takového balíku potenciálních klientů, který se bude plnit každý den, nebo každý týden a měsíc. Záleží, jak budete aktivní a kolik firem budete chtít. A potom je budete, a pravidelně je de facto budete updateovat, aktualizovat a dá se říct vzdělávat a dokumentovat tu svoji cestu, že to děláte a z toho vám budou vypadávat potom ty firmy. Jo, protože ta realita je, že budete moct mít třeba úspěšnost okolo 30-20%. Jo, to znamená, oslovíte 10 firem, 3 vám řeknou ano, 7 vás jich pošle do háje. Jo, možná jich vás pošle 8 do háje a 2 vám řeknou ano. Ale vy budete vědět, tady v tomhle tom, to je to, co tam budeme rozebírat, že ten bazén těch potenciálních klientů je to tam, kde visí nejvíc peněz. Jo, tam je paradoxně ukrytých nejvíc peněz. My na to rozběhnutí té firmy budete potřebovat ty kupce, který jsou ochotní koupit teď a říct vám ano. Já vám ukážu, jak tyhle ty získat, ale je to paradoxně nejsložitější a de facto na tyhle ty firmy útočí všichni. A málo kdo se věnuje tím firmám, který se podívali, ale řekli si, teď ještě není vhodná doba, já to ještě teď nepotřebuju, ale možná, že toho člověka kontaktuju třeba za měsíc nebo za půl roku. Jo, a pokud vydržíte dostatečně dlouho, tak pak si roztočíte docela zajímavý kolotoč a ukážu vám přesně, jak to udělat. Aniž byste investovali korunu do marketingu nebo do reklamy. Můžete to udělat úplně bez toho. Jo, potom vám ukážu, za kolik webové stránky prodávat, jak udělat průzkum a zjistit, za kolik webové stránky prodává konkurence vaše. Jo, takže uděláte průzkum, zjistíte, za kolik to prodávají a dám vám tam přesně typy a příklady, za kolik ty weby jste schopný prodat. Jestli to bude prezentační web nebo nějaký malej e-shop, jestli bude umět tyhle funkce, tak to budou rozdílné ceny a ukážu vám, kolik jsou firmy ochotní za to zaplatit. Dál vám ukážu business model vaší agentury na výrobu webů, jak si z toho vytvořit pravidelný měsíční příjem, i když nebudete pořád vyrábět nový a nový weby. Co by měla obsahovat smlouva pro vytvoření webu? Jak prodat weby, i když nemáte živnostenský list nebo firmu. To znamená, tady tohle je důležitý bod. Kdo z vás nepodnikáte, nemáte živnosták nebo SROčko, tak to nevadí, protože vám ukážu, jakým způsobem ty weby můžete začít vyrábět de facto, i když vám je 13 let. Nebo já nevím, 14, 15, 16. Náš nejmladší student v social media agenci je mu 16 let. 16 let mu bylo, když k nám přišel a tuším, že po 3 měsících našel 4 firmy, kde jedna mu platí 10 000 korun měsíčně za správu reklamy a sociálních sítí. V 16 letech, což je docela zajímavý. Myslím si, že tady s tímhletím lze uspět ještě daleko snáš, protože
Prodat na správu sociálních sítí a postování příspěvků a reklam je z mýho pohledu nástavba tohoto kurzu, protože tady to je daleko snazší brána, s kterou se k těm firmám dostanete. Jo? Dál probereme, proč si firmy vybírat a proč není dobrý dělat pro každýho za každou cenu. Jo, důležitá věc, vidím spoustu firem na webech, právě insertních webech, kde opravdu nabízí, že vyrobím vám stránky za 5000 korun a něco podobného. A ty firmy, které vy budete chtít oslovit, tak ty majitelé vidí, že to není možné udělat za takovýhle peníze a že to nejspíš bude stát za prd, protože ten člověk se jim potom ani nebude věnovat. Jo, tak já vám tady ukážu, jak opravdu si z toho vytvořit biznis, ne jak vyrobit stránky za neskutečně levnou cenu a útočit formou levný ceny. Vy nechcete být levný, jo? Nikdo nechce prodávat levně, protože cílem je vytvořit co největší marži, co největší zisk, ne prodat co nejlevnějc a zbláznit se z toho a řešit tady 50 webů po 2000 pro 50 firem, který na vás stejně budou za chvíli nasraný, protože jim nebudete zvedat telefony a skončíte úplně stejně jako ty lidi před váma. Jo. Zase mám s tímhletím docela reálnou zkušenost, kde jsem zadal poptávku, že chci vyrobit web. Někdo se mi ozval, že to udělá za 2500 korun, že ať mu pošlu peníze, že se do toho hned vrhne, tak jsem to tam poslal, protože říkám, tak jako ten mám úplně co ztratit a jestli je teda schopný to vyrobit, tak jsem zvědavý, co vyrobí. Nikdo se mi neozval už. Ty stránky jsem do dneška neviděl. Jo, samozřejmě, protože je to za takovou cenu, tak nebudu řešit, že bych to tahal někam k soudu a podobně, protože si myslím, že za tu cenu to nemá smysl, ale tímhle tím způsobem nechcete skončit. Takže tohleto se v tomhle tréninku nenaučíte. A potom naposled projdeme, jak věci outsourcovat a řídit ten běh té vaší firmy a získávat nový zákazníky a věnovat se třeba jenom tomu získávání, budování toho brandu té firmy, té vaší agentury na tu výrobu těch webů a budete ty věci outsourcovat, kde třeba i naučíte ty lidi, jak ty weby dělat, jak chcete, aby vypadaly, aby měly určitou kvalitu, přesunete to na ně a budete tenhle kolotoč vlastně jenom řídit. Jo? Takže když to spočteme, já vím, že nám přišel e-mail a někdo se ptal, kolik to obsahuje videí. Já to úplně přesně nevím, ale teď, jak jsem to popisoval, každý ten bod, tak to bude jedna lekce. Jo. Takže to máme 1, 2, 3, 4, 5, 20, takových 20 až 25 až 30 lekcí v prvním modulu, potom tam máte 1, 2, 3, 4, 5, 5 až 6 v bonusech, z toho zákulisí a potom v modulu jak prodat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, tak dalších zhruba 20 videolekcí plus na závěr bude živý vysílání, kde se tímhletím způsobem de facto připojím, budu sdílet svoji obrazovku a budu odpovídat na všechny vaše dotazy, takže se ujistíme, aby jste měli cokoliv zodpovězený, co vám nebude jasný. Jo. Takže ještě jednou připomínám, za 2 dny začínáme. Pokud se tam chcete přidat, tak běžte na adresu dominikkovarik.com/web. dominikkovarik.com, je to .com/web. A tam se můžete přihlásit. Jak to nazývat jinak než agentura, neboli lépe? To je dobrý dotaz. Vůbec možná to nenazývat jako agentura, ale jako firma, která pomáhá klientům přeměnit návštěvníky na zákazníky, nebo najít tam jednoduše, soustředit se na to, co to tím lidem a tím firmám přinese, než na to, kdo jste. Jo, tohleto si myslím, že je
ten způsob, jakým bych se na to podíval a de facto tímhle tím způsobem osobně přistupu ke všem biznisům, který jsem kdy dělal. Jo, to znamená, podívejte se na Nike, na největší společnosti, například Nike, když se podíváte, jak dělá jejich marketing, ten nikdy v životě nemluví o botách. Nemluví o tom, že tohle je kvalitní bota, váží tolik gramů, má takovýhle odpružení, má kaničky vyrobený z tohohle toho materiálu a podobně. Ne. Ten vlastně, co udělá je, že nandá boty na nejlepší atlety, na známý atlety a na atlety, který mají čistý background svýho života, že opravdu se ta značka za ně postaví a de facto tímhletím mluví, to je všechno. Nemusíte popisovat ani ten produkt, jak vypadá. Není to o tom popisu toho produktu, je to o tom, co to přinese tím firmám. Jo, takže vykašlete se úplně na název agentura a zaměřte to rovnou na ten nadpis. Zaměřte to rovnou na to, pomáhám firmám přivádět nové zákazníky skrz online reklamu. Jo, nebo pokud jste restaurace, tak vám pomůžu naplnit vaší hospodu. Nebo něco podobného, běžte prostě rovnou k věci a vypuste úplně takový ty slova agentura a firma a všechno tohle. Jako je to můj osobní názor, můžete to tak samozřejmě udělat a vidíte, že to funguje, že to není úplně nutný, ale minimálně se tím odlišíte a vždycky si pamatujte, že aspoň mně funguje líp a i ty největší firmy to tak dělají, že je lepší mluvit o tom, jaký benefit to lidem přinese nebo firmám přinese, než to, co je to za produkt, jaký má vlastnosti ten produkt. Jo, protože když se na to podíváte ze svého pohledu, vlastnosti vás nezajímají. Vás zajímá to, co vám to přinese, co se u vás změní. Dostane mě to z bodu A do bodu B. Pokud ta odpověď je ano, tak do toho jdete. Jo? A de facto to, co musíte udělat, je, že se postavíte doprostřed jako přemistitel, který je dostane do toho Bčka. Takže když to převrhneme k tím firmám, tak tím webovým stránkám, tak vy tam de facto přijdete a řeknete, teď máte takovýhle stránky, které vypadají takhle, nejsou úplně špatný, ale nezobrazují se dobře na mobilu, nemají tuhle funkčnost, nezbírají kontakty, nekomunikují, nevedou klienta A, B, C, D, to, co se tam naučíte v tom tréninku. A kam se chcete dostat je sem, do bodu B, kde máte takovýhle stránky, který sbírají zákazníky, který přeměňují návštěvníky na zákazníky, sbírají kontakty, komunikují s lidma a provedou je přesně k té akci, kterou chcete, aby ty lidi provedli. Jo, a tímhle tím způsobem de facto vytvoříte tu konexi mezi tím a postavíte se doprostřed a vytvoříte ten biznis. Takže pokud chcete, klidně nebudete vyrábět webové stránky, není to nic pro vás třeba, tak vždycky hledejte problém. Jakmile najdete problém, který firmy mají, tak potom máte biznis. Ten biznis není v něčem novém, co teď neexistuje. Jo, co je něco převratného, závratného a vím, že já osobně jsem byl chycený v takové pasti, kde jsem se bál někomu říct, na co jsem přišel. Že by to někdo mohl udělat za mě. Ale většinou tohleto bývají strašně chabý nápady a pokud to neotestujete na trhu, tak jste strašně, strašně daleko od pravdy, jestli to vůbec bude fungovat. Jo. Právě proto dneska startupy, za první většina z nich prostě zkrachuje, protože nemají tušení, co dělají, udělají strašně málo průzkumu a nedělají de facto, jak bych to řekl, prototypy. Jo. To znamená, že nepostupují a netestují ty věci postupně na reálném trhu. Ten trh má vždycky pravdu, ne vy. Jo, já mám zkušenost, že většinou se spíš mýlím, než že mám pravdu. Jo, proto to chci co nejsnažší cestou a nejrychlejší vlastně otestovat na reálném trhu, aby jsem viděl, dostal zpětnou vazby a mohl jsem se od toho odpíchnout dál. Vy to de facto můžete udělat úplně stejně s těma webama. Naučíte se, jak je vyrábět, ty webové stránky, jak si z toho vytvořit biznis, jak to prodat. Zkusíte oslovit několik firm. Já vám ukážu, jak najít firmy, které jsou připraveny ty stránky koupit teď a aktuálně teď to řeší. Tam s největší pravděpodobností, pokud budete mít schopnost to pochopit a prodat, nedokážu to říct, protože vás neznám. Jo, proto tam nejsou žádný garance. Je to prostě biznis a v životě a v biznisu neexistuje žádná garance. Nula. Jo. Není žádná garance. Tak potom jste schopný si vytvořit z toho ten biznis, otestovat to de facto
A pak si budete tvořit ten bazén těch budujících, kupujících, kde vám každý třeba měsíc, záleží, jak budete aktivní, každý týden, každý měsíc vám bude vypadávat jedna, dvě, tři, čtyři firmy, které vám zaplatí mezi 10 až 70 tisícema za ten web. Jo, takže když si představíte, že vy jste se dostali do fáze, kdy budete dělat 4 stránky měsíčně, což je jedna týdně, a zabere vám tu jednu vyrobit několik hodin, i kdybyste ji prodali za 10 tisíc, je to celkem slušný. Pořád máte nadprůměrný plat, který je v Čechách nebo na Slovensku. Jo, takže tohle to je konkrétně můj cíl. Jo, můj cíl je vzít skupinu lidí v tuhletu chvíli, který naučím, jak vyrábět ty webové stránky přesně tak, jak to děláme my. Naučím je, jak je prodat, kde ty firmy najít, co jim říct a jak si z toho vytvořit biznis a potenciálně si vydělat mnohem víc, než je průměrná mzda, kamkoliv byste šli pracovat. Jo, myslím si, že tady je hodně reálná šance se dostat na nějakých 40 tisíc. Celkem rychle. Věřím tomu, že vždycky se najdou samozřejmě výjimky a mezi váma pravděpodobně, kdo se teď tady na to dívá, tak tady je člověk, který tohleto vezme, uchopí a udělá si z toho biznis, který mu bude vydělávat víc jak 100-200 tisíc. Je to reálný. Protože ty agentury to dělají. Jo, takže je to možné, ale jak říkám, neznám vás osobně, nevím, co máte za schopnosti. To, co každopádně udělám, je, že vám předám úplně všechny informace, abyste byli schopni tohleto udělat. Ale je to na vás, kolik do toho dáte síly, energie, jak do toho půjdete a jak to prostě pušnete. Jo, já vidím, že se to pravděpodobně seká, to video trochu, protože to připojení není úplně dobrý, ale je to víceméně všechno, co jsem chtěl říct. Vysílám už skoro 3/4 hodiny a chtěl jsem se připojit jenom na 20 minut, ale díky, že jste tady byli. Doufám, že jste tady, pokud se i nepřidáte, v tom našli nějakou hodnotu. A pokud se chcete přidat, zbývají poslední 2 dny, kdy se můžete přidat, jak vyrábět webové stránky a vytvořit si z toho biznis. Stačí, když půjdete na dominikkovarik.com/web. dominikkovarik.com/web a tam se přidáte. Těším se na spolupráci a vidíme se u dalšího videa.